Krásný dobrý den, jmenuji se Lady a jsem ráda, že jste k nám našli cestu. A najdete u nás zajímavé články ze všech oblastí života moderní ženy. Budeme vás vzdělávat a radit vám v oblasti zdraví, vaření, cestování, mezilidských vztahů a nebo vám doporučíme módní trendy v nakupování. Dozvíte se také novinky ze světa celebrit a užijete si hodně zábavy s našimi pravidelnými soutěžemi. Můžete se také aktivně podílet na rozvoji našeho magazínu pomocí moderních diskuzí s možností vkládat fotografie, videa a informovat tak o svých zážitcích další uživatelky. Budeme vás motivovat a naučíme vás hledat nové cesty ve svém životě. Staneme se pro vás každodenním pomocníkem ve vašem rozvoji, ale i oddychu. Lady se stane vaším útočištěm, které budete mít vždy při sobě. Za vaši věrnost vás vždy odměníme takzvanými kafíčky, což jsou body, které získáte vaší aktivitou na našich stránkách lady.cz a ty následně proměníte v hodnotné ceny jako například parfémy, šperky, poukázky, knížky, vybavení domácnosti, zájezdy a mnoho dalších cen, které vás uchvátí. Přitom všem se můžete bavit, sdílet své zážitky, vědomosti a navázat také nová přátelství. Soutěže vás uchvátí originalitou a přístupem, který jinde nenajdete. Tak neváhejte a začněte již dnes. Stačí se jen zaregistrovat a vyplnit svůj osobní profil Lady. Registraci najdete v pravém horním rohu, jak můžete vidět nalevo ode mě. Jakmile potvrdíte registraci, můžete si Lady užít naplno. Nezapomeňte také zavítat do našeho kafíčkového obchůdku, který vám splní vaše tajná přání. Budu ráda, když pozvete své kamarádky a pomůžete nám vytvořit ten největší interaktivní portál pro ženy, protože my vás za vaši důvěru budeme hýčkat a odměňovat. Jsem ráda, že k nám zavítala další žena a přeji vám, ať vás Lady baví, inspiruje, pomáhá a motivuje do vašeho života.